Letní slavnosti vína jsou neodmyslitelnou součástí prázdninového kalendáře v Dolních Dunajovicích. Na ochutnávku toho nejlepšího, co místní vinice nabízí, se každoročně můžete těšit první srpnovou sobotu. Chybět nesměla dechová hudba a program doplnilo vystoupení místních mužáků. Máme tady letos nějakých 350 vzorků. Naskládali jsme to tam už včera večera, aby to dneska bylo vychlazený, protože jsme čekali teplý počasí, to se nám trošku jako zase pokazilo po nějakých pár letech. Naposledy pršelo 2005, když tady byl Jožka Černý. Snad ne kvůli němu samozřejmě, ale tak snažíme se furt to nějak posouvat dál, protože nás to baví. Organizace takovéhle akce je celkem dost náročná, na druhou stranu je velmi dobře zvládnutá. Navzdory tomu, že vznikly nějaké potíže již včera večer, tak je operativně vyřešili. Nakonec mají zkušenosti s organizací za těch x roků, z tohoto pohledu na jedničku. Co se týče počasí nebo toho, že je chladno, já bych to spíš možná neviděl až tak hrůzně, protože zase v takovém velkém horku by se možná tak ideálně neslavilo, nebo by neprobíhaly ty slavnosti vína aktuálně, takže to je paráda. Teď už neprší, dokonce se nám vyjasňuje. Takže pokud to půjde tímto směrem i dál, tak se těším na to, že zažijeme spoustu krásných okamžiků, napijeme se nebo ochutnáme spousta krásných vín a bude to perfektní akce jako vždycky. Návštěvníci slavností mohli ochutnat nejen místní vína, ale také vzorky z Podluží, Znojemska a Mikulovska. Letošní specialitou byla vína krystalová. Propojíme víno a krystaly minerálů. Je to o tom, abychom takto víno nastavovali po energetické stránce. Práce s minerály, to je naše záliba, náš koníček už dlouhodobý a věnujeme se této práci zhruba někdy od roku 2010 a oficiálně jsme vstoupili s krystalovými víny na trh v roce 2018. Dneska už zákazníci vědí, že minerály mají svoje kouzlo, svoji sílu, svoji energii, jich stále více a více, takže už to přijímají velmi pozitivně a jsou za tuto novinku rádi. No. Náš zákazník je to samozřejmě toto víno určené do lázeňských domů, wellness center, do míst, kde si lidé chtějí odpočinout, kde se chtějí odreagovat a načerpat energii. Co říkáte na atmosféru dnešních slavností? Tak slavnosti vína jako taková, to je krásná akce, takže organizátorům můžeme být vděční, že takovouto akci tady dělají už dlouhé roky. Tak toto i všem turistům doporučujeme, že to je takový svátek vína tady v naší obci, když nebereme potaz tu zahrádkářskou výstavu, která bývá na jaře. Takže to je jedna z pěkných věcí, chválihodná věc a jsme rádi za to, že takového něco tady probíhá. No. Vidím, že jsou lidi spokojení, baví se a to je smysl celého toho pořádání té akce, kterou děláme vlastně už 18 let. A zeptám se, za těch 18 let roste třeba zájem lidí o víno nebo znalosti lidí o víno? Myslím si, že ano. Jednak to, co bývalo kdysi, že se prostě pilo víno jako takové, tak dneska lidi už víc co chcou a co pijí. Jako. A nemyslím si, že by se dali ošidit. Mají znalosti, mají, čím dál větší. Na závěr reportáže vám přinášíme dojmy návštěvníků z akce. Já si myslím, že je dneska tady nádherně, i když trošku pršelo, tak i tak prostě vína jsou vynikající. A jaká vám nejvíc zatím chutnala vína? Já jsem hodně spokojená s panem Popelem, to jsou úplně výborný vína, doporučuji. A odkud jste sem přišel? Řezí. A jak se vám tu líbí, jak byste zhodnotil místní atmosféru? Atmosféra je perfektní, mám tady dobré kamarády, kteří mě sem pozvali a užíváme se tady. A jaká vína vám zatím nejvíc chutnala? Nejlepší jsou Vlašáky pro mě, jednoznačně.